Pos! Byl to jen sen. Zbabělé svědomí, jak moc mě tížíš. Ta modrá světelka. Už není půlnoc. Studený pot mi hrůzou pokryl tělo. Nikdo tu není. Bojím se sám sebe. Já jsem já. Richard má rád Richarda. Je tu snad vrah? Ne. Ano. Přece já. Tak uteč. Sobě samému? A proč? Abych se nepomstil. Na sobě samém? Já se mám rád. A proč? Co udělal jsem sobě dobrého? Ne, tak to nejde. Měl bych se radši nenávidět za to, že svými činy budím nenávist. Jsem zločinec? Ne. Ne, to nejsem. Mluv o sobě pěkně. Nelichoť si, blázne! Mé svědomí má tisíc jazyků. Každý z nich mi vypráví svůj příběh a v každém z nich jsem zločinec a hrůb. Křivopřísaženost nejvyššího stupně, prach sprosté vraždy nejvyššího stupně, všechny mé hříchy ve všech možných stupních se hrnou k soudu, usvědčit mě z viny. Zoufalý jsem. Nikdo mě nemá rád. Až jednou umřu, kdo mě polituje. Proč by mě měli litovat, když já nesvedu ani litovat sám sebe? Duše všech, které jsem kdy povraždil, se nahrnuli ke mně, dostanu a přísahají pomstu. Richardovi.